Jestli to pravda, a chtěl bych vás, abyste trošičku dohlídli, aby to fungovalo, aby jsme byli spokojení všichni a nic se nestalo. A byli jsme rádi, že jste tady a my taky. Děkuji moc, považuji za zahájení dnešní dopoledne, můj první gól. A kluci si vás rozvedu, máme 11 stanovišť. Tak, to je ono. Tak. A výborně. A zůstaň stát, tak, výborně. A nešlapat na ty žlutý, nešlapat. Pomalu, výborně. Tady je míčku všude, tady je všude míčku. Hledejte. Výborně. Výborný. Aha, jak se směje na vás ten balon. Ne ho trefíte, jo? Tak 3, 2, 1 a jdem. A zase pokus. Super. Dobře. Kterou jsme pro vás zorganizovali zemědělské úřady ve spolupráci s Fotbalovou asociací České republiky. Bylo to zaměřeno na to, abyste se trošku rozkočili, abyste dostali nějakou chuť do sportu. Doufáme, že se vám tady v nás líbilo. Komu se líbilo, ať mi zavolá. Komu se líbilo. Super. Komu se líbilo hodně, tak mi zamává. Taky super. Takže ještě jednou děkujeme, že jste se tady Mířané zúčastnili. Líbí se vám líbilo, to je vidět z vaší reakce. Takže mojí takovou milou povinností je to dneska tady ukončit. Takže ještě jednou děkuju a ještě bych se chtěl, komu se líbilo, ať pořádně tady zavolá hurá! To bylo málo, já chci víc. Komu? Tak můžeme jít tady postupně. Děkuju. Teď se vás ještě jednou zeptám, jak se vám tady na tom dopolední líbilo? Dobře. A co se vám líbilo nejvíc za soutěže? Počkej, tak ty mi povídej. Fotbálek. Házet míčky se ti líbilo nejvíc. Mně se líbilo všechno. Všechno se ti líbilo. Komu se ještě líbilo všechno? Výborně. A zeptal se paní učitelky teda, myslíte si, že takováhle akce je prospěšná, nebo že to něco přinese, jestli máte na to nějaký náhled? Tak já bych za prvý chtěla moc poděkovat organizátorům za takovou nádhernou, vydařenou akci.
Já si myslím, že každá takováhle akce je velmi přínosná, protože v dnešní počítačové přetechnizované době je bezvadný, když děti můžou být venku, mohou trávit pobyt na čerstvém vzduchu a ještě když je to spojený se sportem, se spoluprácí, s hrou Fair Play, je to úplně bezvadný. Děti, jak se vám tu líbilo? Dobře! Půjdeme příště zás? Jo! Takže děkuju a nashledanou. Nashledanou! Zamávejte ještě. Tam mě ne, tamhle pánovi. No, dej to.